Ahoj, tak je tady zase neděle a to znamená, že začíná nedělní školka. Já se na vás vždycky tak moc těším, děti. Toniku, co to tady máš za přání? Představ si, Vicky, to mi přišlo v pondělí od Kiki a Koko. Přání k narozeninám. Moc vám děkuju. To je od nich moc hezké. Tak jo, pustíme si dnešní příběh. Dneska bude o pánu Ježíši, jak přijíždí do Jeruzaléma. Blížil se Velikonoce. Ježíš chtěl jít do Jeruzaléma na slavnost. V Jeruzalémě však bylo i mnoho lidí, kteří Ježíše neměli rádi a chtěli mu ublížit, ale on se tím nenechal odradit. Ježíš s učedníky přicházeli na Olivovou horu. Petře, Jane, jděte napřed do vesnice, která je před námi. Když tam dojdete, uvidíte přivázané oslátko, na kterém ještě nikdo neseděl a nejel. Odvažte ho a přiveďte ke mně. Mistře, ale co když se nás někdo bude ptat, proč ho odvažujeme? Tak mu řekněte, že pán ho potřebuje. Dobře, pane, tak my jdeme. Pojď, Petře. Na co asi Ježíš toho oslíka potřebuje? Nevím, možná ho bolí nohy. Hej, to je můj oslík, proč ho odvazujete? Pán ho potřebuje. Aha, tak to je v pořádku, můžete si ho vzít. Učedníci se vrátili s oslíkem. Položili na něj své pláště a Ježíš se posadil na oslíka. Rozjel se dolů z hory, směrem k městu Jeruzalém. A jak jel, učedníci prostírali na cestu své pláště. Vzdávali mu čest, jak se vzdává králi. Cesta do Jeruzaléma byla plná poutníků. Požehnaný král, který přichází od Boha. Sláva Bohu! Hosana! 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 Ať je král! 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 Hosana! Hosana! Sláva! Hosana! Sláva! Páni, osekávají palmové větve a kladou je na cestu. Jako se to kdysi dělalo, když do města vyjížděl král. To všechno se stalo, aby se splnilo, co Bůh řekl kdysi dávno skrze proroka Zachariáše. Podívej, přichází k tobě tvůj král, je spravedlivý a vítězný. A přesto pokorně přijíždí na malém oslátku. Ano, velký a mocný král. Sám Bůh vstupoval do Jeruzaléma, města krále Davida. V zástupu bylo i několik lidí, kteří Ježíše neměli rádi. Ani raději by se ho zbavili. Začíná být nějak moc populární. Musíme to nějak zastavit. Všichni jdou za ním. Učiteli, řekni svým učedníkům, aby s tím i hned přestali. No jo, můžu jim přikázat, aby byli sticha, ale tím by se nic nezměnilo. Kdyby byli ticho, začali by křičet kameny. Ježíš nejel do královského paláce, ale zamířil do chrámu, do Božího domu. Projel branou a přišel na nádvoří chrámu. Byl tam hrozný rámus. Vypadalo to tam jako na trhu. Co se to tu děje? Jak to, že tu není klid a ticho? Jak to má být? Proč není slyšet krásný zpěv? To přišli prodavači prodávat věci na velikonoční slavnost. Zvířátka k obětem, ovečky, bičky i holuby.
Další vyměňovali peníze. Ovce k obětí, kupte si ovce k obětí, přistupte a kupujte obětní ovce. Holubí, kupte si holubí. Holubí, kupte, kupujte holubí. Co to tu děláš? Chrám má být přece domem modlitby. Ale musíme přece prodávat věci na velikonoční slavnost. Chrám má být místem, kde můžeme mluvit s Bohem. A vy jste z něho udělali místo, kde jedni okrádají druhé. Doupě lupičů! Všichni ven! Ježíš se rozlobil a převrátil na stůl. Pak vzal do ruky bič a začal vyhánět všechny prodavače a směnárníky pryč z chrámového nádvoří. Všichni si rychle brali své věci a utíkali pryč. Báli se rozňuhaného Ježíše, který se oháněl bičem a vyháněl všechny ven z chrámu. Milé děti, v Biblii se píše, že my sami jsme taky Božím chrámem, pokud je Pán Ježíš naším králem. Ale občas se může stát, že v našem nitru, že v našem srdíčku máme věci, které se Ježíši nelíbí a které způsobují, že pořádně neslyšíme jeho hlas. Někdy se místo toho, abychom poznávali Boha a byli mu poslušní, zaměřujeme na jiné věci. Podobně, jako se to stalo lidem v jeruzalémském chrámu. V takovém případě je ale důležité, abychom nechali Pána Ježíše, aby nám pomohl udělat pořádek v našem nitru a vyhnat a odstranit všechno, co je špatné, co se našemu králi Ježíši nelíbí. Je důležité, aby naše srdíčko bylo čisté a bylo místem, kde může Pán Ježíš přebývat. On nechce být v srdíčku, kde je hněv, zlost, závist, lhaní a jiné zlé věci. Teda, Vicky, já se musím přiznat, že se taky někdy zlobím, když mi něco nejde. A pak mě to mrzí. Toníku, je důležité si to uvědomit a takové věci nedělat. Pán Ježíš je potom z toho moc smutný. Pojďme Pánu Ježíši teď zaspívat písničku. Ano, dneska nám zaspívají písničku Stelinka s Eminkou. Holčičky, vy jste to krásně zaspívali. Teďkom si společně s Repčou upečeme dobrotu
Mňam. Ahoj děti, dneska si uděláme pizzarolky. Budeme na to potřebovat listové těsto, kečup, oregano, šunku, sýr, vajíčko. Listové těsto se odbalíme. Listové těsto si rozkrojíme na 4 díly. Pak si na něho polejeme kečupem. Roztřeme to. Pak to posypeme oregánem. Jak to budeme mít posypané, tak si tam na to dáme šunku. A pak si na to posypeme sýrem. Jak to budeme mít posypané, tak si to zrolujeme do ruličky. A dáme to na tác. Stejným způsobem uděláme další 3. Rolky si potřeme vajíčkem a dáme to péct na 28 minut. Upekli jsme to 23 minut a necháme to chviličku schladnout. Až nám to schladne, tak to dáme na talíř. A můžete to udělat svým rodičům. Dobrou chuť. Teda, Rebeko, ty jsi hotová kuchařka. Ta pizza se ti moc povedla. Tak jo, děti, to už je konec naší nedělní školky. Těšíme se na vás zase za 2 týdny. Ať vás Pán Ježíš ochraňuje a zdravíme Kiki a Koko. Ahoj!